Dobrý den, máme zde další procvičování k přijímacím zkouškám z matematiky na střední školu. Máme zde takovýto jeden příklad, který má dvě potulohy. A my si ukážeme u každého dva postupy. Ukážeme si takový ten běžný postup a pak si ukážeme takový elegantní, u kterého ušetříte množství času na jiné příklady. Tak pojďte, pustíme se do toho. Takže úloha 2.1, já si ji přepíši minus 3 v závorce na druhou, minus 5 na druhou, minus 4 krát minus 4 rovná se. Tak, tady se u vás testuje, jestli umíte umocňovat a jestli umíte pracovat se znamenky minus. Takže tady tento příklad je relativně jednoduchý, vidíte, že za jeden bod. Takže pojďte, jdeme na to. Minus 3 v závorce na druhou znamená, že jak to minus, tak ta trojka jsou na druhou. Takže minus na druhou je plus, 3 na druhou je 9. Takže první je 9. Minus 5 na druhou. Všimněte si, tady jenom 5 na druhou. Takže minus zůstává a 5 na druhou je 25, takže minus 25. Zde teď máme minus 4 krát minus 4. Ta závorka zde musí být, protože máme dvě znamenka vedle sebe. Minus 4 krát minus 4, tak minus krát minus je plus a 4 krát 4 je 16, takže plus 16. Tak to se rovná. Tak zase budu teď přemýšlet, nebudu počítat 9 minus 25. Ale 9 plus 16 je 25, minus 25 je 0. Tak a mám výsledek, to znamená přepíš jenom výsledek 0 a mám jeden bod. Tak to byl ten jednodušší a teď pojďme na ten druhý příklad. Tady si ukážeme právě ty dva způsoby řešení. Tak první způsob. 8 setin minus 1, celé v závorce děleno 2 desetiny. Takže první postup. Tak můžu si říct dobře, 8 setin, tak jak slyším, 8 lomenostem. Minus 1 děleno a 2 desetiny jako dvě desetiny. Takže to je stejný výraz. Tak a teď můžu pokračovat dál. No, tak tady budu muset určitě upravit na společného jmenovatele. Tak to bude 100. 8 minus. A tady to bude 100, že jo? protože jedna můžu napsat jako 100 setin. Jo? Tak, teď ještě využij toho, že když dělím zlomek zlomkem, tak ho nahrazujeme dělení násobením převráceným zlomkem. Takže krát 10 polovin. Všimněte si, zatím jsem nekrátil z důvodu, že vidím, že tady budou desítka a stovka, že si mi to pokrátí, takže nebudu pro zatím krátit. Tak 8 minus 100 je minus 92 lomeno 7 krát 10 polovin přepíši. Tak teď už vidím, že můžu 10 a 100 pokrátit desíti a můžu taky 2 a 92 pokrátit dvěma. Tak a zůstává mě v čitateli. 46 krát 1 a vejmenovateli 10. A teď můžu postupovat takto. Tak je to minus 46 desetin a já si můžu říct, minus 46 desetin, to je přece minus 4,6. Takže mám výsledek. Všimněte si, v zadání není napsáno, jak to máte vyjádřit, máte jenom napsat výsledek. Takže mohl bych napsat minus 4,6, to je správný výsledek. Nebo druhá varianta, pokrátím, 46 a 10 můžu pokrátit pokrátím dvěma, takže zůstává minus 23 pětin. To je taktéž správný výsledek. Takže to taktéž bych tady mohl uvést minus 23 pětin. Oba dva postupy jsou správné. Tak, ale vidíte, jak, jaký kus jsme tady teda provedli, jak jsme museli násobit, dělit, krátit a tak dále. Tak pojďme na ten druhý způsob. Tak, podívejte se. Využijeme následující věci. 8 Setin minus 1 je přece 92 setin. Jo? Jedna je vlastně jo? 100 minus 8,92, to znamená minus 92 setin děleno 0,2. Tak, to už jsme si říkali, jestli si vzpomenete, v předchozím příkladě, respektive v předchozím cvičení, v 16. cvičení, že pokud dělím dvě, čísla, desetina, tak zapomenu na desetinné čárky, podělím přímo ta dvě čísla. Takže 92 děleno dvěma, samozřejmě tam bude to znamenko minus, minus děleno, plus je minus, 92 děleno dvěma je 46, a dvě desetinná místa udělení. Minus jedno desetinné je jedno desetinné místo. A mám minus 4,6. A mám výsledek. Podívejte si, máme to během pár sekund oproti tady těmto postupům. Ještě jednou. 1 minus 8 setin je 92 setin. Samozřejmě se znamenkem minus. Děleno 0,2. A dělení zapomenu na desetinné čárky, 92 děleno 2 má 46 a u dělení odečítám tak 2 minus 1 místo je 1 místo. Pokud by tady bylo násobení, tak uděláte 92 x 2, to je 184, a 2 plus jedno místo jsou 3 místa. Jo, sčítám. U násobení sčítám desetiná místa, u dělení odčítám. Podívejte se když tak na násobení a dělení desetinných čísel. Pardon. Tak, máme hotovo. Takže vidíte, máme zde dva postupy, které jsou oba dva správně, ale jeden je zdlouhavý a jeden je elegantní rychlý. Samozřejmě u tohoto postupu ušetříte třeba dvě minuty, které můžete použít u nějakého příkladu složitějšího. Tak, tím se s vámi dneska rozloučím a už mám pro vás nachystaný na příště další příklad. Nezapomeňte, tady najdete další příklady, ty předchozí, i ty, co ještě teprve budu natáčet, ale také najdete zde spoustu materiálů do matematiky celkově pro základní školu a také celou fyziku základní školy a informatiku. Mějte se prozatím pěkně a naschledanou.